Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je ekonom pan Karel Janko. Pan inženýr ekonomie Karel Janko. A já ho tímto u nás vítám. Karle, přeju ti dobrý večer. Já přeju také dobrý večer tobě i všem posluchačům. Téma našeho pořadu bylo, co bude dělat ekonomika po koronaviru. Ale ono se asi musí začít tím, co bylo před koronavirem, protože my, když jsme se bavili ještě před tím vypuknutím té pandemie, tak ty už si o té krizi hovořil, tak jestli bys to mohl nějakým způsobem rozvést. Ano, musím se vrátit na přelom loňského letošního roku, kdy hospodářská krize již klepala na dveře a já jsem to předpovídal již v roce 2017 a to dokonce na Václavském náměstí při jedné demonstraci. Předpokládal jsem tehdy, že bude přibližně 5% propad hrubého domácího produktu, případně ještě větší než v roce 2009. Tehdy ale šlo vysloveně o krach v bankovní sféře díky spekulativnímu chování jejich aktérů. Vracím se tedy tímto i k příčině krizí, to je k porušení rovnováhy a nabídky a poptávky, zároveň nemožnost expanze současného kapitalismu, což je také předpověděno i v předchozím pořadu mojem. Ale přesto ještě jednou, otázka nabídky a poptávky. No, mám hospodářskou sféru, výrobní hospodářskou sféru, která něco vyrábí, ale potřebuje, aby to na druhé straně někdo koupil. Tam musí být vybilancovaná otázka finanční hodnot toho produktu vůči tomu, kdo tedy ten produkt potřebuje. Pokud se na té straně poptávky, to znamená těch peněz, které to kupují, ztrácejí finanční prostředky, jedno, libovolně kam, do kapes, do zahraničí a podobně, no tak prostě ten podnikatel, který vyrábí, to nemůže prodat, protože schází na té druhé straně prostě poptávka. To je otázka té bilance, té vyváženosti těch finančních prostředků a toho výrobce. Další je tady expanze kapitalismu. Já jsem v řadě přednášek nebo v řadě těch demonstrací a podobně a debat jednoznačně prostě poukazoval na to, že kapitalismus potřebuje expandovat. Jeho DNA to přímo přikazuje, protože potřebuje jeden rok mít 100, druhý rok 102, 103, 104% něčeho, finančních prostředků, zboží, prostě expandovat i v této oblasti, teda v té výrobní a obchodní. A zároveň na to potřebuje zajistit suroviny k tomu. A to je ta podstata těch současných krizí, válek, desetiletí už těch válek a expanze toho Drang nach Osten a podobně. Já k tomu dávám takový jeden příklad, nebo dva příklady vlastně, které nevím, kde si jsem, jestli četl, nebo dokonce nečetl, ale byl o tom film. Ne film přímo o to, ale zmínka ve filmu. Proč vznikla první světová válka? No všichni vědí, že to je otázka Sarajeva. No je to otázka Sarajeva, ale to už byl jenom ten poslední bodík. Bratranci Wilhelm, německý kancléř, císař, Kaiser, a Franz Josef, rakousko-uherský císař, spekuloval ten Wilhelm, protože potřeboval, měl za partnera Turecko před první světovou válkou. A o tom se ví. Také německé lodě, které operovaly v Atlantiku, tak měli a ve Středozemním moři měli přístavy otevřený v Turecku. A oni potřebovali se dostat do toho Turecka železnicí. No a ta železnice měla právě vést přes Srbsko
a to jim v tom prostě dělalo čáru přes rozpočet. No tak, vypukla první světová válka na to, aby prostě se uspořádali. Respektive ona neměla vypuknout, protože oni potřebovali jenom to Srbsko zmasakrovat. Ale pokračovalo to dál prostě světovou válkou, první světovou. A druhá, já si dovolím tvrdit, že to bylo totéž. Německo vyspělé technicky potřebovalo suroviny, potřebovalo především gumu, potřebovalo palivo do motorů, naftu, a to nemělo Německo. Takže jedna z těch věcí prostě byla taky ten Drang nach Osten, zajistit Lebensraum, jak se správně říká, že? Takže to je otázka té expanze toho kapitalismu. Takže opět prohlašuji, že kapitalismus má krizi zapsanou ve své DNA. Já bych tě, Karle, jenom doplnil, jestli dovolíš. No, ano, samozřejmě. Ona, ta první světová válka a druhá světová válka s tím s německým známým heslem Drang nach Osten nebyla první. Oni totiž už předtím vpád Napoleona a další Pilsudského a takovýhle typ, to bylo po válce a ještě před revolucí v Rusku, tak všechny tyto útoky na Rusko, tehdy carské, později Sovětský svaz, tak byly přesně z toho důvodu, co si říkal, a to byly suroviny. A právě kvůli těm surovinám je teďka tady ten celoevropský a Spojené státy v podstatě nátlak na Rusko a snaha rozpoutat další ozbrojený konflikt s Ruskou federací. Za vším je nerostné bohatství. Ale jednoznačně to je již vidět na tom arabském jaru. O co jde? O ropu, o další suroviny. To prostě bylo rozpoutaný právě skrz tohleto. Především skrz tu ropu, ovládnutí ropných polí. No, můžeme pokračovat? Ano, poslouchám. Takže tak se po tomto úvodě tedy se dostáváme k tomu, co tedy s tou ekonomikou. Já 21. března, aniž bych měl nějaká čísla, ještě tenkrát se to u nás rozbíhalo, tak jsem pronesl, a je to zdokladovaný u tebe, že očekávám přibližně 10% propad hrubého domácího produktu, což je kolem 450 miliard korun. A celkovou ztrátu na ty krizi a na ty koroně odhadují na 1 bilion korun, čili 1 000 miliard. To je 2/3 státního rozpočtu České republiky. Co s tím dělat? Jednak tedy na úrovni státního rozpočtu. Na příjmech to vidím tak, že prostě bych zdanil dividendy, zdanil bych solární barony a zrušil bych výjimky uvedené v paragrafu 4 zákona 586/92 sbírky. Ročně tím odchází z republiky 300 až 400 miliard korun. Nejen, že utíkají finanční prostředky, ale a to především utíkají investiční prostředky, protože ty investiční prostředky dělají mladý, jak se říká. Takže ty dividendy já mám propočteno na 300 miliard minimálně a další prostě ty, které jsou uvedené v paragrafu 4, jak jsem teďka říkal. A ten paragraf 4 nám říká, kdo všechno nemusí platit daně. A jsou tam právě ty rezidentní zahraničí. Takže všichni v těch daňových rájích na Kypru a v Holandsku a podobně, tak bych pěkně tady zkásnul, anebo ať tady nepodnikají. Takže jenom se zeptám. Hned bychom se dostali k těm 300 miliardám, které Schillerová uvažuje o tom, nebo nechala schválit rozpočet se ztrátou 300 miliard, že? Ano, ale já bych se zeptal, mě by zajímaly ty příjmy. Ty jsi hovořil o tom zdanit solární barony, zdanit dividendy. A co takhle, protože velký obnos peněz, které bez zdanění odchází z republiky a vytvořili to tady naši lidé, jsou bankovní odchody peněz. Ale to je v nich,
Ty bankovní transakce dělají zhruba 80 miliard korun ročně. A dělalo v roce 2009, to dělalo 100 miliard rovných za rok 2008. A teď si představte, že ty tři hlavní banky koupily ty tři naše banky, tedy obchodní, komerční a spořitelnu, za 99 miliard. A za 100 miliard to měli za rok nazpátek. Za jeden rok. Právě hovořím proto o tom, že tady byly návrhy, aby se udělala to takzvaná, takzvaná sektorová daň, to ano. Znamená daň na banky, na zisky bank. Ale ono to v té sněmovně neprošlo a neprošlo to ani vůlí poslanců ANO. Takže tady odsud, nejenom od těch korporací a různých řetězců budou odcházet peníze bez zdanění u nás, ale i právě z těch bank, které ty peníze vyrvou ve formě poplatků z českých občanů. To je v podstatě totéž, co já mám tady řečeno, a správně se to nazývá teda sektorová daň, ale sektorová je jenom částečně toho, co obsahuje ten můj výčet. Ano? Sektorová daň, můžu udělat sektor bankovní, můžu udělat sektor zemědělský, můžu udělat sektor, jo, různý, a pro každou bych musel schvalovat, jenže schvalovat samostatně procento daně. Jenže já očekávám, že bych je zdanil 20 nebo 19% všechny. A já bych ty banky zdanil 50% a obchodní řetězce to též, protože ty odvádějí kolem 40-50 miliard. Ty vyvádějí tedy, neodvádí, právě naopak. Vyvádějí kolem 40-50 miliard korun ročně. Ano, to jsou přesně tak. No. Oni tady zaplatí jenom ty povinné zákonné poplatky, to ano. Znamená za zaměstnance, za mzdy, sociální a zdravotní pojištění, a to je všechno. No, to je velice jednoduchý počet, prostě nafakturují sem takovou částku za to celkový zboží, aby zisk byl nulový. Oni si to vyfakturují předem už prostě. Takže do značné míry prostě. Takže těch 300-400 miliard, který odcházejí dneska, tak bych rychle skásnul a bylo by po ztrátě státního rozpočtu. Tak ono tam těch možností je víc, samozřejmě. No. My máme tady operetní, já tomu říkám operetní armáda, která hájí v cizině především zájmy, no. Kde koho, především Spojených států, v Afghánistánu, v Mali budeme zvyšovat kontingent, tam chráníme francouzské zdroje uranu pro jejich francouzské jaderné elektrárny, a to stojí neskutečné peníze, tak tyhle ty mise bych taky vrátil. Jak se na to díváš ty? To samý platit politické neziskovky, který dostávají 14 miliard. Já jsem uvedl jenom část toho, ano, pochopitelně našli by se i další, to znamená tyhle všechny neziskovky, co parazitují na státním rozpočtu. Já bych doufal v to, že aspoň tato krize přinese, ta virová krize přinese trošku objektivní světlo do těch výdajů státního rozpočtu, když půjde, jak se říká, z tlustýho do tenkýho. Jo? Já mám ještě to, že přece jenom má svá pozitiva tento koronavirus, ano. Tak povídej po pozitivech. Nakonec, no. Takže to je na té příjmové straně státního rozpočtu jsme probrali, ale ještě taky na druhé straně na těch výdajích. Finanční pomoc, respektive dostat se ze státního rozpočtu, uznávat a vdávat teda jenom nezbytně nutným, to je bezprizorním zaměstnancům, co žijí takzvaně z ruky do huby, minimální, maminám tedy na mateřské, pochopitelně i po mateřské, protože se starají o té školáky, kteří nechodí do školy dneska, a po nezaviněné ztrátě příjmů tedy, ale přísně, objektivně prostě.
Dále strategickým podnikům návratné půjčky především, protože to je nutný prostě rozeběhnout. V nutnosti nenávratné tam, kde to ohrožuje třeba dodávky vody, plynu, potravin, dopravu, ano, kde by to ohrožovalo prostě potřebu toho obyvatelstva především, tak tam pochopitelně je jim také nutné vypomoci. Ale to jsou většinou, Karle, zahraniční obchodní korporace, protože... Vládo, momentíček, a teď tady hned na tohleto mám větu, ale ne zahraničním společnostem a těm zaregistrovaným v daňových rájích. Ty ať si jdou pro pomoc do daňových rájů. Tak ano, ano. Takhle končí ten odstavec, prosím. Ano, protože, co si budeme povídat, tady křičí spousta korporací, že mají dlouhodobé výpadky zisku právě kvůli té pandemii a těm nouzovému stavu, ale přitom ty korporace veškeré dividendy, a musíme si říct, co to je dividenda. Karle, vysvětli posluchačům, co to je dividenda. V podstatě každý vlastní, akciová společnost vydává akcie. Akcie na někoho, na doručitele, na jméno a tak to rádi to dělali, že na doručitele. A ta akcie má svoji hodnotu, ten vklad, který je ten akcionář vložil do toho a on proti tomu dostává roční výnos z té činnosti, ano, té společnosti, do které vložil ty peníze. Takže tohleto. A teďka, jak se daní dividenda? Dividenda se nedaní u nás, ale protože daní je ten příjemce, to znamená ti akcionáři. Ve své zemi. Ve své zemi, většinou. Nebo v daňových rájích. Ano, ano. Tak. Pokračuju, ano. Ano. Já jsem probral to na to úrovni státního rozpočtu, ale je tady ještě mimo státní rozpočet, jsou to opatření, jo. A tam bych teda třeba nájemné těm, jak pomoc se bavíme o tom, co jak rozeběhnout ekonomiku a jak pomoct těm lidem, že? Můžu je vyhodit na dlažbu a nemusím se starat o ně jako v Americe třeba, pak je mám pod postem, ale neodpovídá už to evropské mentalitě, bych řekla, a evropskému sociálnímu cítění. Takže mimo státní rozpočet něco nám do toho leze. Něco tady, to je nějaký telefon, no, se tady ozývá, nevím jaký, že se nic neozývá. Nevím. To je nějaký telefon, co se snaží asi dovolat zatím. Dovolat, anebo no. Píše SMS-ku a on to takhle, on to toho si nevšímej. Dobře, takže nájemné stanovit dočasně jen na výši toho nájemného, jen na pokrytí režijních nákladů pronajímatelů. No proč? Protože to jsou peníze prostě u těch pronajímatelů, které jsou v podstatě určeny na dlouhodobé investice, na opravy toho objektu, na rozšíření a podobně. Existuje právě i na tohleto určitý zákon na odklad těch daní ze zisku paragrafu 9 zákona o daních. Takže bohužel teď se na mě asi bude zlobit řada lidí nebo možná i posluchačů, ale bohužel prostě pokrytí režijních nákladů a konec a jestli to udělám dočasně nebo na jakou dobu do konce roku a podobně, tak to už je druhá věc. Vysvětluju proč, protože v podstatě to jsou peníze, které mohou odležit jejich příjem. Dále, zamezit spekulacím a speciálně bankovní lichvě. Jo? A nejenom, ale a pokud hovořím nejenom, tak si vzpomeňte na to, za kolik se prodávaly roušky. To je otázka 10 koruny, ta rouška. A oni se prodávali Myrnix Styrnix za 90 korun, ne, za 150 korun, já nevím za kolik, který. Ale, a potom přišly taky přece ty respirátory,
neválné, nevím, jaký, jestli válné nebo neválné jakosti, a prodávali se přes 1000 korun. No to Naprosto prostě ano. To je spekulace. Prostě tohleto trestat, trestně stíhat, nemůžu si pomoct. Ono to platilo i v té oblasti lékové politiky taky. A není to, a je to už hodně dlouho, kdy jsem si tohleto uvědomil. Takže zamezit té lichvě a uvědomit si to, že jenom práce tvoří hodnoty. Spekulace nikdy. To vede jenom do pekel tu ekonomiku. Tak Karla, teďka si vezměme. Ty jsi tady říkal už v tom minulém pořadu a už někdy koncem loňského, začátkem letošního roku, přesně si to nepamatuju, teď si to vzpomněl, že jsi čekal tuhle krizi. A já se tě teď zeptám, tato krize vypukla by tak jako tak nebýt pandemie koronaviru a ta pandémie a ta všechny nouzový stav a tato opatření, ta byla jenom spouštěcím mechanismem, a nebo to zavinil ten koronavir tuhle krizi, a kdyby bývala ta pandemie nepřišla, tak by se krize nekonala, protože bude světová krize. Ta krize by se konala, protože ta je cyklická a lze ji odhadnout. Já vím přesně, 9.9.2017 je o tom video z Václaváku u koně, jsem to prohlásil tohleto, že v roce 2020 přijde krize. A není to žádné, že bych byl takový lumen, jak se říká, jo? Mm-hmm. Jo, takže ta krize nutně přišla a jenom podle mýho to přece jenom ta krize je zastíněná tou koronakrizí, tím koronavirem, ano. Takže se mluví o koronaviru a nikoliv o krizi. Ta by přišla, dejme tomu, v těch 5% a ono to bude 10%, protože to nalehlo na tu celou ekonomiku. Ale v každém případě by přišla. Zeptám se ještě, ty jako na tvůj pohled ekonoma, domníváš se, že po celém světě se dělala různá opatření proti té pandemii. Domníváš se, že to byl humbuk, anebo že ta opatření, která zákonitě vedou k propadu ekonomik všude na světě, tak že to bylo záměrně nadsazené, nebo to bylo opravdu potřebné? Ano, ale zase mi předbíháš trošku, nech moje... moje konspekty a to témata tady, dostaneme se k tomu, ano. Dobře. Bylo to nadsazené, pochopitelně. Je to nový virus, ale bylo to nadsazené, všechno, co se děje. Prostě. Takže vracím se k té naší debatě, k té struktuře a k tomu, co s tím udělat. Takže všechna opatření provádět teda jen na přežití a na další rozběh podniku. Čili tam by se seškrtaly pěkně ty výdaje ze státního rozpočtu na naše vrtulníky nový, které by měly přijít, na naše BVPčka, na ty bojová vozidla pěchoty. Ano. A podobně, takže tam by se našlo nějakých 100 miliard dokonce, i když oni měli být rozložený třeba na 2-3 roky, že? Takže měli by být tedy cílené a na principu jednoduchosti a účelnosti. To bohužel postrádám, tohleto. Vždycky ten náš parlament cokoliv schvaluje a vláda, tak ano, ale teď ještě se tam a tohleto, tohle z toho výjmeme, táme z toho, to je přesně ten paragraf 4, o který jsem citoval z počátku toho zákona 586, to je něco podobného. Budou danit, ale ty nebudou danit, jo? Daní se, ale nebudou danit. Takže tady to je totéž. Čili jednoduchý, účelný a cílený. Nevím, ale jestli ve všech těch současných opatřeních se ty lajkové všichni, co jsme i já nakonec, v té sociální oblasti orientuje. Dostávám se tímto v této souvislosti ještě k jednomu současnému tématu diskutovanému. Jo?
a to je vstup kapitálové dotace do krachujících podniků. V řadě případů tedy, já s tím souhlasím, souhlasím s dotací do státu, jak jsem již nahoře uvedl tohle, do výše uvedených společností, ale ještě do dalších. Diskutuje se o ČES a o aerolinkách, že jo? Uvidíme v nejbližší době, především právě na aerolinkách, je třeba si to uvědomit, kolik fúzí bude, jo? Jak budou fúza, protože budou krachovat. Tak je budou To je ta koncentrace kapitálu, tohleto. To je v řadě případů tedy souhlasím s tou dotací, ale nejdříve ty společnosti nechat zkrachovat, poslat je do likvidace a pak je koupit a převzít za korunu. Podmínky toho konkurzu, respektive té likvidace, si musíme nastavit my sami. A ne, že to budeme kupovat za těžké miliardy, nebo že by to stát kupoval za těžké miliardy. Ne, prostě stanovit podmínky a za korunu koupím. Konec. Tak a teď se zase tě zeptám, to, že se hovoří v rámci té krize, a oni to svádějí na koronavirus, ale my víme, že ta krize by byla i bez něj, tak oni to svádějí, tohleto takzvané zestátňování, kvůli tomu, aby se zachránili ekonomiky a pracovní místa ve státech. Dokonce o tom už hovořil i americký prezident Donald Trump, že bude muset se zestátňovat některé podniky. A já se tě ptám, Karle, není to návrat k jakémusi typu socialismu, no, kdy se budou soukromé podniky, které si nedokázali během konjunktury vytvořit rezervní fond na eventuální zásah vyšší moci, protože koronavirus je zásah vyšší moci, a teďka je budeme kupovat. Ty jsi říkal, nechat je zkrachovat a koupit je za korunu. Ano. Ale to nebude to pro stát jenom moloch, který bude žrát peníze? Ale výběrově, toto udělám výběrově. Budu mít zájem na vodárnách, budu mít zájem na nějakým nerostným bohatství. Proč se přírodní bohatství, čili nerostný, to je v tom? Proč se privatizovalo? No to je zločin. Ano, ano. To je zločin prostě, tohle to, co udělali. Ale já hned budu pokračovat, protože po tom, co jsem prvé řekl z těch votyčes a tak budu pokračovat podobně. Pravice pod záminkou a tvrzením toho, že privátní je efektivnější a lepší, v minulosti rozkradla výrobní podniky, přírodní bohatství, infrastrukturu, kulturní věci a jiné. Je to lež. Kdo pak řídí všechny ty koncerny na západě? Majitelé? Nikoliv. Management a správní rady, potažmo akcionáři. Jeden ze státních podniků ve Francii je dokonce oficiálně státní. Víš, kdo to je, Láďo? Myslím, že Renault. Ano, přesně tak. Renault je státní a prosperuje. Takže proč by tady nebyli najatí manažeři, dejme tomu, kteří tam jsou, a vlastnil to stát? Teď to je podvod na lidi, který se udělal. Jo? Pravda je taková, že systém hospodaření v kapitalismu je agresivnější, asociální, spekulativní, internacionální a o to víc neprůhledný. Jakmile vycucá lidi, tak je vyhodí. Máš naprostou pravdu, já jsem si teď vzpomněl. Pamatuješ na kauzu litium? Ano. Tak u nás tam byla firma, která měla prozkoumat geologické podmínky toho naleziště. Byla to ryze česká firma. Diamo, ne? Diamo, ano. A tato firma měla před jednáno těževní právo. A jakmile se kauza litium, a bylo to upečené potichoučku, polehoučku, jednalo se o veliké biliony, tak jakmile se to rozkřiklo, jakmile se proti tomu svolala mimořádná schůze sněmovny, ještě té staré, tak najednou se usnesla, že se to musí zkrátka zastavit. Sobotka to neudělal. Jo, ale
Co říkáš na to, že najednou jsem se dočetl, že ta australská firma, za jejich pozadím, to je firma jenom nastačená, ale pozadím je Izrael, je tam taky zapontovaný Izrael, tak, že najednou tato australská firma koupila ten podnik Diam, no, včetně managementu, včetně předtěžebního práva. To byly ty nepřátelské převzetí podniku, pamatuješ? Ano. No, to je tady. Ale to už bylo potom, za vlády Andreje Babiše, když se to stalo, když už i Andrej Babiš kauzu litiu si vzal jako předvolební tahák, a potom, aniž by se to řeklo předem, že se tohle ten podvod chystá dělat, stát, tak se prodal státní podnik Diamo té australské těžební firmě. Teď ten stát, ale zeptám se, ten stát tu firmu přece mohl ponechat, ne? No samozřejmě. Samozřejmě, to jsou jenom kšefty tohleto. Tak, no, ano. To je, podvody to je, na lidi. To je to, že v podstatě nás řídějí korporáty přes Brusel. Ano. A řízení, respektive vláda korporátů, je jeden z atributů fašismu. Ano, jeden tady z charakteristik fašismu je vláda korporátů. Mohl bych další ještě jmenovat. Ano, to je, my to tady říkáme už a naši hosti taky, že celá Evropská komise a Evropská unie se pomaličku, polehučku fašizuje. Ano, jo, no to už je sfašizovaná. Evropská komise už je sfašizovaná. Budu pokračovat. Pokračuj, ano. Tak, takže já jsem skončil, že jakmile ten systém kapitalisticky vycucá lidi, že je vyhodí. Ta internacionalizace je projevem růstu produktivity práce. Je to důsledek technického a technologického rozvoje národního hospodářství. Tady bych to přece jenom, tato věta je dosti, no, složitá, bych řekl, složitější. Ano, řekni to česky. No, takže já bych to chtěl vysvětlit. Přátelé, vezmeme si normální vesnice, které byly před 100 lety třeba, v každé vesnici byl pekař. Ten pekař udělal, protože dělal všechno manuálně, tak dělal, dejme tomu, denně 200 housek. Já nebudu mluvit o tom, jestli dělal vánočky anebo chleba, ale uveďme to jenom na tom jednoduchém příkladu 200 housek. V každé vesnici. No, přišlo to, že jeden si koupil nějaký na to vypracování těsta, ten kombajn takovej, že? A byl schopen dělat 400 housek denně tím pádem, protože mu to zpracoval stroj. No, co se nestalo prostě? On mohl zlevnit tím pádem, protože dělal 400, takže na jednotku přišlo daleko míň fixního kapitálu a tím pádem mohl vytlačit souseda z toho, protože to množství, které vyráběl, dělal levněji a tím pádem převálcoval toho, který dělal tedy postaru. A v podstatě to je princip, který se děje dodneska a děje se ve velkém. Prostě automobilka jedna, druhá, třetí, 10 jich bylo v té Evropě třeba, tak prostě jakmile dali spustili linky výrobní, začala daleko větší produktivita, produktivita, která přinese to, že se zlevňuje ta výroba, ta produktivita. A tím pádem překročí už hranice to množství, které je schopen ten trh absolvovat, překročí, nebo to množství vyráběné překročí tu potřebu toho trhu v tom státě. Takže musí expandovat do dalšího, do sousedního státu, ta automobilka. Jinak se prostě propadne. A to je princip toho současného, těch fúzí a toho kapitálového propojení těch jednotlivých výrobců. Takže to je, tedy ten technologický rozvoj přináší to, že za prvé se musí vyrábět víc
aby byla levnější výroba, a za druhý, že to přinese tady krach těch dalších, které stojí kolem. To je konkurence. Karle, znova, ale to, co si teďka tady vylíčil, tak to byl důvod, proč v 89. roce došlo ke změnám politických systémů v celé té východní Evropě, tom Láďo, postkomunistickém bloku. Ano, ale tam, a to jsem, myslím, vysvětoval také minule, tam prostě ten kapitalistický systém šel po surovinách východního bloku, po levné pracovní síle a pro odbytišti svojich výrobků. Ano, ovládnutí a trhu. A to potřebuje trvale. Trvale potřebuje takto expandovat. To je ta expanze tohleto. Výrobní prostředky, kapitál tedy, pracovní síla a odbytiště. Ale já jsem to nespochybňoval, Karle. Nastalo jako akutní v současné době právě. Po těch 30 letech zase schání ten kapitál západní, schání svoji pracovní sílu a svého odbytiště na východě. A hlavně ty suroviny. Tak a já jsem jenom tím chtěl říct, že tady se vůbec nejednalo o nějakou svobodu obyvatelstva těch střední a východní Evropy. Tady se jednalo jenom o rozšíření teritoria trhu na ty lidi. Oni kašlali, proto to taky dneska dopadá tak, jak to dopadá. O nic jiného nešlo, takže se to muselo udělat takovým tím líbivým procesem, revolucí. Za demokracii, ano, přesně tak. Tak já to byl ještě jenom dodatek. Jeden k té privatizaci minulé tedy, že se zároveň tedy s tou zlodějinou, co to, tak aspoň tam byl jeden takový bodík přijatelný, a to byl princip Ezopu. Víš, co to bylo? Ten princip Ezopu byl to, že nevím. Určitý podíl, no, podniky založili tedy akciový fond, že? Nebo akcie. Vydali akcie, tak? Ano. Vydali akcie. A ten Ezop znamenal, že část těch podnikových akcí dostanou, anebo za malou úplatu, dostanou zaměstnanci toho příslušného podniku. A o tom se sice začalo jenom diskutovat při plánování teda té zlodějiny, ale tiše se od toho upustilo. To způsobila ta zlodějská klauzová koncepce zhasnout a rozkrást. Jo? Takže tam, kde by byly podnikové akcie, tak pochopitelně ty lidi by měli zájem na to, aby v tom podniku, aby ten podnik se udržel. A viděli by jim na prsty. No a to bohužel prostě to vadilo. Jasně, takže to byla taková vsuvka zase. Já do vím, toho. To byly, to se asi na to pamatuju, že to byly, no. jeden čas to byla hesla, podniky si můžou koupit formou akcí zaměstnanci, ale že se tomu říkalo Ezop, to nevím. Ezop, ano. Takže zhasnou ta rozkrást. Hmm. Takže a teď se vracím jako k současnosti. Dle prohlášení ministryně financí Schillerové bude mít státní rozpočet 300 miliardový schodek. Já myslím, že to bude ještě více, protože polovinu 150 miliard jsem spočítal, že bude na schodku, bude schodku, schodek příjmu. Ano? Hmm. Čili na výběru daní, že a tak dále a poplatku, že prostě se přijde asi o 150 miliard korun. To jsem tak propočítal z toho hrubého domácího produktu. Jaká částka, ale teď se polovina teda příjmu, jaká částka bude teda v natisknutých penězích, bankovkách konkrétně, a jaká v cifrách, jenom v bankovních počítačích, asi nikdo v současnosti si myslím, že neví. Je jasné, že nenávratné dotace, příspěvky nejsou ničím kryty a jen zvyšují ve svém důsledku procento inflace. Měli jsme kolem 2%, 3%, no nevím, kolik to nakonec, to já si myslím, že asi těžko někdo odhadne, jakou inflaci tohle to udělá, protože ta inflace, to jsou nekryté peníze vlastně. No jo, ale teďka mi vysvětli, jak je možné,
že Česká republika, to je, dneska jsem to četl, že dnes Česká republika má nejvyšší inflaci v celé Evropě. No, já to nepochopím. Já to nepochopím, kde se to bere. Protože nafta zlevnila, že benzín zlevnil, oleje zlevnily tohle, takže tam to šlo do dost dolů, hodně dolů skutečně, jo. Ale kde? No, bere se to na potravinách. Tam to naskakuje. To, jinak si to nedovedu představit. Tak. Protože, ano. Protože na bytech to být nemůže, ty půjdou tvrději někdo nahoru, někdo dolů, nevím, proč by měli jít nahoru. V době krize vždycky jdou dolů. No a na čem jiným by to mohlo růst ta inflace? Na potravinách, protože třeba například takové Holandsko nebo Portugalsko, jsem se tam dočetl, jsou v deflaci. Právě proto, že se snížily ceny potravin z důvodu toho, že lidi, když nechodili do práce, byli v karanténě, tak neměli příjmy. Takže ty drahé potraviny, co tam byly, nekupovali. A obchodníci a vůbec systém jim vyšel vstříc s tím, že ty ceny šly dolů. Kdežto u nás, teď je to úplný paradox, já jsem se taky dočetl a vysvětli mi to, já to nechápu, tak třeba květák, který se pěstuje tady v České republice, byla to tradiční česká, moravská, slovenská plodina, tak kilo květáku stojí 100 korun jenom proto, že se tady zničilo záměrně zemědělství a dováží se to a samozřejmě ty státy, které to teďka dovážíme, ze kterých to dovážíme, tak si to sakra nechají zaplatit. Takže důsledkem, podle mého názoru, říkám, nejsem ekonom, podle mého názoru příčinou toho té nejvyšší inflace v Evropě u nás je zločinnost minulých vlád a vyjednavače Teličky do Evropské unie, který nám v podstatě vyjednal zničení zemědělství a potravinářského průmyslu. Autarky, se to tomu říká, jo, ta soběstačnost zemědělská. Ano, ano, to zničili záměrně. A pak se diví, že jsme nejvyšší inflace máme. No to je, já to nepochopím, ale odpovídá to Láďovi všemu také. Proč je koruna se na 27 koruná teda za euro? 27 korun za euro je. No to nepochopím, protože celá Evropa je v kýblu. Ano. Jo? A u nás poroste cena eura. Protože všude v Evropě... To je zase nějaká spekulace. Je to spekulace, si domnívám, protože jsem četl takové informace o tom, že je několik států, Itálie, Finsko, které se a další jižní státy, Španělsko, Portugalsko, které už díky té krizi zvažují vystoupení z eurozóny. A pokud by tyto státy, a to je moje otázka k tobě, kdyby tyto státy, tři, čtyři, vystoupily z eurozóny, no tak se to euro musí zatřást v samotných základech, ne? No ona se tu už třese Evropská unie v základech, že zaplať pánbu po té Brexitu trvale se modlím za Czexit a vůbec celá V4 by se udělala sama pro sebe a vzít to celou tu střední Evropu, že to je trvalem moje přání. No, takže prostě to jsou záhady tohleto nějakých spekulace obchodních zase nebo finančních kruhů, nevím k čemu. Prostě tady v podstatě ještě funguje stát jako takový a nevím, proč by měl kdež naproti Itálie, Španělsko, že jo, Řecko, Francie už. A nevím, proč by teda měla cena eura růst. A není to uměle udělaný, ta inflace, aby se zlevňoval export České republiky a zdražoval import? Ano, ale
A prosím tě, ale to už jsem jednou probíral. Já vím, ale teďka, roce v současné 2000, době, myslím, ta inflace, jestli není statisticky, takhle ano. záměrně připravovaná Českou národní bankou třeba. Ale tady je jeden paradox, že vždycky ty čísla, které člověk dostane za celý rok a za celou republiku, tak v podstatě jsou s ročním zpožděním ta statistika. Nejdřív tedy v březnu, v dubnu, květnu následujícího roku, a pokud by to byly euro ze Eurostatu, tak ještě díl. Já mám číslo, když jsem se zabýval právě cenou eura za rok 2017 v roce 2018. A my jsme měli, jenom pro takový obrázek, aby to udělalo, hrubý domácí produkt 5 000. To, že to byly miliardy, ale to nevadí. Ale aby lidi věděli, jenom 5 000. Z toho 3 400 jsme dovezli zboží, materiál, služby, a 3 800 jsme vyvezli. Čili 400 miliard byl převis vývozu nad dovozem. Čili tady by mělo být víc euro, než tedy odpovídá tomu ty ceně. Protože náš vývoz byl daleko vyšší. Ano. Jo? Takže to jsou ty paradoxy, do kterých člověk prostě nevidí. Tak ono, a to je odpověď na tvoji otázku, tohleto. No, v podstatě ono to je naprosto zřejmé, proto taky, když tam byl Singer, tak dělal ty intervence, když koruna rostla, že jo, a euro kresalo, tím pádem rostla tvrdost české koruny, tak Singer dělal dvě intervence, nakoupili zbytečný eura, ano, aby se... Ano, a dluhopisy německý. A dluhopisy, aby prosím, se snížila cena koruny. Už jsem to prohlásil posledně u tebe v tom. Singer patří na Pankrác. A i další. Je to tak, takže... je to záměrně snižování úrovně té naší měny. No. A teďka další takový dotaz. Já se omlouvám, že ti do toho skáču, do toho připraveného materiálu, ale taky mě to zajímá, mám tady ekonoma, tak se na to zeptám. Četl jsem, že díky tomu, že Slovensko má zavedeno euro, takže má menší dopad ekonomický na tu krizi než tady u nás. Mně to je s podivem, protože nikdo z českých příhraničních dělníků, aspoň o tom nevím, že by houfně odcházelo pracovat do dělnických profesí na Slovensko, když jsou na tom tak dobře. To je nesmysl. Ale na druhou stranu jsou tady desetitisíce slovenských dělníků, kteří pracují tady, nebo statisíce dokonce, jo? Statisíce, no. Jo, takže jak si tomu mám vysvětlit, že tady jedni ekonomové říkají, Slováci jsou na tom ekonomicky líp, ale lidi to takhle necítějí. Nesmysl. Prosím tě, jenom z toho principu, že Slovensko je daleko více vázaný na automobilový průmysl, než i který máme tady prostě ve velkým. Ale na počet obyvatel je daleko více vázáno pracovníků na Slovensku, než u nás. A ne, pro konce, Karle, jsem četl statistiku, že Slovensko je na 100 000 obyvatel a počet zaměstnanců v automobilovém průmyslu, ano, montovně, první na světě. Ano, věřím tomu a vím, že to je daleko, že to je víc než v Česku, tohleto. Ano. Takže tato, především zpochybňuju tu první zprávu, co jsi říkal, že je na tom líp. Není to možný prostě. Není to možný, tohleto. Protože mají zrovna tak zavřený podniky jako u nás. Takže a myslím, že ty opatření, které byly provedeny na Slovensku, byly ještě poněkud tvrdší, než jsou tady. Ano, byly. No, takže já nevěřím především té první zprávě, kterou si říkal, že, jo? A není důvod k tomu, aby tím, že je Slovensko v eurozóně,
mělo jiné podmínky, horší, lepší podmínky než Česko, které... Není to pravda. Naopak, naší výhodou je právě ta koruna, se kterou můžeme hýbat, když to oni nehnou s eurem. Jo? My můžeme stanovovat si tu paritu podle potřeby a zřejmě taky se stanovuje, ale někdy i spekulativně, nevíme, kolik na tom kdo vydělal, že jo, na tom, že najednou bylo z 25 korun 27 za euro. Ano, takže já jsem četl... To prostě nevěřím. To znamená, že takové volání, jako soudce tady ozývají u těch některých sluníčkářů, jo. Co nejdříve přijmout euro, tak to je... Lež. Nejenom lež, to je přímo návod k tomu, abychom se dostali do pekla. No samozřejmě. Navíc ještě, ať si to všichni uvědomějí, že Evropská centrální banka chce vytvořit fond, záchranný nějaký fond, nevím přesně, jak se to jmenuje, na podporu krachujících zemí euro. Euroval. Euroval, jo? Ano. No, tak to jsem zapomněl, vidíš. Takže všichni, kdož jsou v eurozóně, státy, které jsou v eurozóně, by měli přispět do tohoto eurovalu nějakým prostě procentičkem svého hrubého domácího produktu. U nás zatím to tvoří 1% hrubého domácího produktu, což je 50 miliard korun, prosím, uvědomme si všichni, 50 miliard korun odvádíme každý rok, ale ne, že to je trvale. Ono to je 1% hrubého domácího produktu. Takže když jsme vstoupili, odváděli jsme 35 miliard, v loňském roce ještě už přes 50 miliard a takhle to roste z velikosti hrubého domácího produktu. Ale po odchodu Británie už chce Brusel, aby se odvádělo 1,2, 1,3, přesně nevědí. Víc. Prostě víc. Aby zaplácli tu díru a měli co rozdávat. Co, koho korumpovat? Protože tyto dotace není nic jiného než korupce. Na státní úrovni. Na evropský úrovni, prosím. Ano, je. Tak pokračuj. Takže v každém případě bez pomoci státu nelze rychle ekonomickou krizi překonat. To je závěr tohoto takového bloku kolem té krize a kolem toho. Prostě ten stát musí nějakým způsobem zasáhnout a nenechat ty lidi se v tom plácat. Zmíním se ještě obecně o jedné věci a to jsou, tak jak jsme hovořili o těch státních dluhopisech, Láďo, ano? Hmm? Takže jsou to vlastně obligace občanů, kteří si kupují, ze státu předá prostě třeba 10 000 korun a dostane za to dluhopis, že teda stát mu dluží tohleto. Začalo to v USA už, já nevím, jestli před druhou světovou válkou nebo hlavně po druhé světové válce, ale myslím, že i před. Učili jsme se o tom už v 60. letech na škole. A začalo to tedy tak, že nebo ten princip je takový, u nás za které z 2009 se vydali dluhopisy za Kalouska a jsou to v podstatě peníze, přebytečné peníze, které já budu mít 1 000 000 korun, 10 milionů, 100 milionů. No neutratím je za svoje sídlo další, protože už jedno mám, lodě už mám, já nevím co, a do průmyslu nebo do něčeho, když budu investovat, tak kam, když už je to dosti vytěsněné, ty příležitosti, ano, investiční příležitosti. No tak tady se nabízí prostě v tom momentě stát, který potřebuje peníze, dostane, vydá dluhopisy, no ale každý rok ten člověk dostane nějaký tu dividendu z toho, ano, a to je prostě trvalý a standardní příjem jeho. Místo, aby to vkládal někde do pochybných investic do průmyslu nebo do obchodu nebo do čeho, no tak to vloží státu, dá to státu, prodá tedy za ten dluhopis, no a má z toho každý rok prebendu. A tohle to už je, a proto ten státní dluh, protože to jsou přebytečné peníze určité skupiny obyvatelstva, a proto tyhle ty peníze prostě oni nechtějí naspátek.
Oni tomu trvale chtějí mít u státu uložený a dostávat z toho tu roční zisk, ano, který Já vím, ale utratili. i tak ty dluhopisy mají uvedenou dobu splatnosti, kdy ten stát to musí potom zaplatit. Tam je uvedená doba splatnosti přece Ale na ty oni to dluhopisy. nechtějí, ty lidi v Americe. Nevím, jak to tedy bude u nás, jestli to bylo na 10 nebo na kolik roků, nevím to, jo. A ten státní dluh tvoří zhruba 1700 miliard korun, více jak státní rozpočet, už to je jeden. A ta úhrada toho zisku ročně dělá 70 miliard roční úrok. Do soukromých kapes to vede, tohleto. A tak oni to nepotřebují, prostě tak tam vloží státu a dostává z toho tu prebendu roční. A to je přesně to, o čem mluvil bývalý premiér Paroubek, když říká, že tyto velké dluhy se nemusí splácet. No, oni se nesplácejí. Oni se Ne. celá desetiletí placejí úroky, dividenda, Ano. takže Ano. nakonec tomu dlužníkovi, tedy v tom případě těch obligací těm miliardářům, který si to koupí, tak jestliže oni to nechtějí nesplatit státem, tak nakonec jim dají několikanásobně víc, než činil samotný původní dluh. Samozřejmě, žádný stát na světě nemá jiné peníze, než které vyrve z kapec daňových poplatníků. Ano. Takže Ano. ti nejchudší platí v těch formou těch dividend bohatý život těm nejbohatším. No Je to jistě, že tak? ano. Já mám tady pochopitelně ještě dál, a Láďo, já předesílám jednu věc, prosím tě. V tom minulém pořadu, který jsem v tom březnu byl u tebe, tak mě ještě zbyl jeden takový dlouhý, delší odstavec, jeden o na půl stránky, který bych rád dneska ještě uplatnil, Po protože je dost přestávce, Karle. podstatný. Ano, Po po přestávce přestávce. a vážení přátelé, tedy No, protože je můžete 9. psát dotazy, už je 8. No, Takže ale po přestávce bude mít pan Karel Janko ještě chvíli času pro sebe a potom už bude následovat odpovědi ale na vaše já otázky. jsem ještě nedodělal ten dnešní program. No tak Mám ještě něco málo, takže také po přestávce, Láďo. Dobře, A dobře. posluchači, budu se těšit. Takže Karle, zůstaň připojeno a my si pustíme nějakou muziku a ve 4.9 se budu těšit na slyšenou. Je po přestávce a já volám Karla Janka. Karle, Ano, slyšíme se? jsem tady. Takže ještě jednou dobrý večer. A já bych tě Tak, dobrý poprosil, večer. Aby si to, co jsi nedořekl v té první části, aby si to vzal zkráceně, dobře. protože tady jsme pro lidi, tak aby ty posluchači měli možnost pokládat otázky. Tak velmi stručně prostě k té současnosti, skutečně kolem toho koronaviru. Je to křik pravice, že stát nezajistil to, ono roušky, respirátory, lůžka, já nevím co všechno, ano, ale řada, je třeba si uvědomit to, že řada zdravotnických zařízení, včetně nemocnic, je privátních, tak se mohli o to starat. Ale bohužel rozkradené či zredukované státní rezervy na tak velikou potřebu té nemocnosti tedy nestačily. Když vidím hovořit řadu poslanců a politiků pravice, jak účelově kritizují, s chutí bych jim zavřel ústa, řekl bych to ještě jinak. Musí si takzvaně přisolit, jen aby něco řekli. Obzvlášť tom vynikají Kalousek, Stanjura, Skopeček, Kupka, i ty lidovci a další. Mnohdy ve smyslu, vláda sice udělala něco v podstatě dobře, ale hned dodají ale, i když to je zbytečně. A asi mají strach. Také se musím ptát qui bono. Bankám a farmaceutickému průmyslu qui bono, tedy komu to prospělo, ano? Takže určitě těmto dvěma. Není ta hysterie kolem koronaviru trochu účelová, se ptám. Denně zemře v České republice statisticky 320-330 lidí, z toho 3 na koronavirus. Je však skutečností, že to je nový kmen a musíme být opatrnější. Tak to je ještě vsuvka k tomu ekonomickému rozboru. Já ty si tam řekl jeden fakt, který je už známý.
staly se případy, že si nemocnice stěžovaly, že nemají dostatek roušek a všechno tohle toho ochranného zařízení. A pak se zjistilo, že si to ti lékaři brali domů, aby to nemuseli někde kupovat a schánět nebo si to šít. A to jsem četl v mainstreamu, tak jestli je to pravda, nevím, ale tyto věci se prý taky děly. No. Tak a teď si chtěl ještě něco dodat jednou. Takže, ale to je poměrně závažný článek nebo proslov, který jsem posledně už nestačil udělat, ale je to jenom závěr nějakého rozboru, který se jmenuje Konec kapitalismu a nejen v Čechách. Takže já bych si ho dovolil přečíst. Zákonným jevem kapitalismu jsou cyklické krize. Je to způsobeno spekulací a kalkulací na budoucí zisky každého subjektu, který na tuto hru nadnárodních korporací přistoupí. V tom hraje prim i finanční sektor, kde zisk je tvořen dluhem, protože zadluženost států i jednotlivců dosahuje astronomických částek a není šance jej splatit. Světový bankrot je nevyhnutelný, viz Řecko, USA a podobně. Je jen otázka času, kdy praskne nějaká úvěrová bublina nebo zkrachuje hedžový fond. Přitom společenská produktivita práce vyspělého světa je na takové úrovni, že by stačila na pokrytí všech potřeb svých obyvatel již při 5 až 6 hodinové denní pracovní době. To jim však zákon zisku neumožňuje a proto se raději vyrábí na sklad parkovací plochy do šuplíku a hlavně na úvěr. Potřeba pravidelné cyklické spotřeby je pak plánovitě určuje délku životnosti a zastarávání výrobků. Kvalita výrobku je proto nepřítelem tržní ekonomiky a je nežádoucí. Naskýtá se proto zákonitá otázka, kdy to skončí, kdy dojde ke změně tohoto řádu neřádu. Je pravděpodobné, že v důsledku působení současné disproporční monetární politiky a prohlubující se diferenciaci obyvatelstva, čili chudno i střední vrstva, že dojde ke zhroucení nejen sociálně-ekonomických systémů tohoto společenského řádu a následně jeho totální změně. Kdy to bude a proč, lze dnes těžko odhadnout. Domnívám se, že to bude v momentě absolutní koncentrace kapitálu, který nebude moci dále růst a expandovat, především pro nedostatek zdrojů, kterými tento systém tak plýtvá, aby zajišťoval své potřeby. Koncentrace kapitálu v poslední době akceleruje nebývalým tempem zrovna tak, jako počet bankrotů a fúzí s každou krizí. Proto 50 let není pro společenský řád žádná doba. Pokud prvobytně pospolná společnost existovala 40 tisíc let, otrokářský řád 4 tisíce, feudalismus 1000, pak kapitalismus má za sebou pouhých 200 let a je v koncích. Máme se na co těšit. Tak prosím vás, toto jsem psal někdy na Vánoce. Mě by teda zajímalo, ono se tvrdí, že kapitalismus je závislý, sám to říká několikrát, na neustálém růstu, což je nesmysl, na neustálém odbytu a pokud se naplní trh, tak hledá další odbytiště, to viz východní Evropa a tak dál. Ale co by potom mělo přijít, Karle? Musel bych se dlouho zamýšlet. A pokud nepřijde válka, protože tato řeší velmi často tyhle ty krize. Ano, první i druhá světová válka byly po velkých krizích v podstatě a vyřešili všechno, protože zároveň si ty státy odmazaly dluhy. Ano, takže je to velká neznámá a já bych rád, kdyby skupina lidí se sešla, pomudrovala o tom. K tomu se, Karle, teď se, vážení přátelé, dostáváme k vašim dotazům. Tady píše
Posluchač, zdravím, oba, mám jen dotaz. Před časem ve vašem rádiu zazněla informace, že dodnes Francie podvodem čerpala libýskou ropu s tím, že zaplatí Kadáfimu, potažmo Libii, až za 10 let před splátku. Všichni víme, jak Kadáfi, před splátkou, všichni víme, jak Kadáfi dopadl a obrovská suma za ropu byla nezaplacena. Děkuji za doplnění, Libor od Olomouce. Chtěl bys k tomu, já bych to se k tomu vyjádřil, ale jestli, Karle, ty se chceš k tomu nějak vyjádřit? Já jenom o to vím právě, že to byl důvod k napadení Libie a odstranění Kadáfiho. Ale ještě tam je jeden moment. On chtěl nějakou zlatou libru udělat, vytvořit. A to je velmi vážný, pokud by to bylo na paritě zlata, tak to je velice závažné na rána pro současný kapitalistický systém. Tak ano, on nechtěl peníze za tu ropu v petrodolarech, on ji chtěl právě v těch, on ji nechtěl, to chtěl vytvořit tu svoji zlatou libru, ano, ale ano. Proto taky padl, protože to bylo nebezpečí, ale on chtěl za tu ropu od Sarkozyho tehdy, chtěl eura, protože nechtěl podporovat americký petrodolar. Ale k tomu se nedá nic doplňovat. Opravdu, když uplynulo 10 let a měli začít splácet Francouzi ten dluh, no tak to byl právě Sarkozy ve spojení s Amerikou. Ani ne s Merkelovou ještě tehdy, ale s Velkou Británií a především USA, kteří tam viděli, nebo které státy tam viděli možnost ukrást tu ropu. No a tak Kadáfi ho odstranili. Do té doby, nebo do dnešního dne, se ten dluh Libii nezaplatil, protože v podstatě ta Francie dneska tvrdí, že nemá komu. Tam vládne okolo Tripolisu, vládne vláda, kterou nikdo nevolil, ale kterou uznávají právě Evropské unie a Spojené státy. A zároveň neuznávají lidem zvoleného šéfa státu, tedy generála Haftára. A protože tam probíhá dneska už druhá fáze války, po té občanské válce se tam do toho montují Turci, posílají tam vycvičené džihadisty z Islámského státu, dávají tam a dokonce tam už i samotní vojáci turečtí tam operují a válčí, takže Francie zkrátka ty Libii ty peníze za tu desetiletou dodávku ropy nezaplatí. Nic víc no. K tomu není. Já taky nemám k tomu víc. Tak půjdeme dál. Dobrý večer. Tento měsíc mi přilétly do schránky složenky za nájem, vodu a elektřinu. Za svou zaměstnaneckou mzdu jsem musel toto zaplatit. Jak je možné, že takové polrajchové před půl rokem jezdili v TV luxusním fárem a dnes brečí státe dávej? Nemám nic proti živnostníkům, ale co je toto za přístup? Proč si ti lidé neudělali rezervy v době konjunktury? Proč musíme my všichni na ně doplácet? Zaměstnanec se pošle na sociálku a nazdar. O hercích ani nemluvě, píše Jiří. Tak co by si k tomu teď řekl? To jsou... Já mám pocit, že jsem o těch nájmech mluvil. Ne, on, to je jenom, že on jako zaměstnanec, který chodí do práce... Ale že musí platit to, no tak pochopitelně, na režii pouze, aby to bylo. Ne, on platí normální nájem, protože on chodí do práce. Ale ta spíš otázka je, proč ti herci a tyhle ty celebrity, když byla konjunktura, vydělávali těžké peníze, proč si nenašetřili něco na zlé časy, abych tak řekl, a teď brečí, státe dávej. Já jsem se zapomněl zmínit o pražské kavárně, pochopitelně, že by dostali, víte co. No jistě, ale jak se díváš na ty herce, kteří a na ty umělce, kteří dneska křičí, že nemají na jídlo a předtím si jezdili na Maledivy? No jo, co k tomu říct? Nebudu se radši vyjadřovat, bylo by to na smáznutí. Ne. Faktem je,
že ta pražská kavárna, ke kterým já počítám ty herce, protože se všichni herci přihlásili k Milionu chvílek a Milion chvílek, ano, to je pražská kavárna, jak vyžitá, ano, tak ti předtím křičeli něco o tom, že tady chtějí opravdu kapitalistický stát s tím, že není potřeba ho mít sociální. Tak ho mají. Ale teď najednou by chtěli nejenom sociální stát, ale přímo socialistický stát. A to je ten rozdíl. A Karle, co říkáš tomu, že oni se v podstatě teďka úplně odkopali? No. V těch svých proklamacích. Jako bohužel, ale teďka co s nima udělat? Jo? Jestli to u těch lidí, jako jsme my, vyvolá, a co pak u nás, už my máme jasno dávno, že, Láďo? Ale spíše u těch lidí, kteří nejsou tak orientovaní v té politice tak a v sociálních oblastech, tak jestli to vyvolá tu patřičnou odezvu, že teda se obrátí k ním zády, abych tak řekl. Konečně. Tak já ti řeknu jednu věc. Já jsem třeba ocenil, že dvě nebo tři takové ty dámy, ty takové, co si říkají celebrity, protože oni vystupují v všelijakých těch pořadech, které já ani neznám, ale čeho si cením, oni se, protože nenatáčeli ty nekoneční seriály, tak vím o třech těch herkách, herečkách, které šly prodávat do supermarketu. Jo, ano, to teda oceňuji, skutečně to oceňuji, tohleto. A to mohli jít všechny, že jo? Tak. Proč nemohli jít všichni tihleti lidé, když tady nám schází teď šílené množství zahraničních dělníků, třeba v zemědělství, v lesnictví, mohli jít dělat a vydělali by si na jídlo a na nájem, vydělali by si na živobytí. Ale nebyly by to příjmy, jako včera o tom mluvil Petr Hampl, že oni požadují od státu takové částky, aby jim to na osobu dělalo 70 tisíc měsíčně od státu. No tak kde to jsou? Co si to myslí? Pochopitelně, tak ty by nedostali nic prostě, no, tak když je to jednoduché. Naproti tomu ocením třeba takového Frantu Ringo Čecha, že jo? Povídej, co máš na mysli? František Ringo Čech, no ten si je pěkně bere na hůl. Jo, to jo, já myslím, že si teďka něčím to... No, ne, naopak, prostě, to je náš člověk. No, jistě, František Ringo Čech... Si nebere servítky, říká to na plnou hubu, abych tak řekl. A proto taky oni ho ani nemusí. Ale zeptám se tě jinak, Karle, ještě. Jak se díváš na to, že se teď v posledních měsících zvyšuje ta rusofobní snaha těchto sluníčkářů, herců a různých umělců, aby se mezi lidi dostala vyloženě nenávist ke všemu, co je slovanské a než kvůli ruské, tam už úplně soptí, jak slyší něco o Rusku. Ano. Mám teď na mysli jenom to kolem toho Novotného a tohle toho. Já nevím, jestli jim jde taky z tlostýho do tenkýho, nebo nemají další argumentaci, že to takto vyhrotili, jo, dokonce. Nebo potřebují se zviditelnit, projevit osobní antipatie k tomu, všechno dohromady. Já jsem svýho času napsal krátký takový článek při příležitosti poslední volby Zemana, ano. Ano. A rozdělil jsem ty lidi, kteří volili Drahoše, na čtyři skupiny, ano, ale teďka to nebudu tady... Povídej. No, já už to přesně nepamatuju, už bych se taky, je to už taky řada let, prostě buď to jsou ty skalní, kteří byli nějakým způsobem postiženi v 50. letech, kteří budou všichni stejní, pak to jsou ty
zaplacený, skorumpovaný a tak, který, že jo, to je ta pražská kavárna, který se nějak styli z toho státu. Nevím, co další, prostě pak to jsou ty skupiny kolem Pirátů, kteří nechtějí vůbec žádný řád, a jak já říkám, kde končí řád a pořádek, začíná demokracie a tam také začíná bordel. Jo? Tak těmto lidem to vyhovuje pochopitelně a vyhovovalo by to, kdyby ten řád v podstatě neplatil v té republice, protože by si mohli dělat, co chtěli. Nevím, ta čtvrtá skupina, ještě někdo tam byl také, musel tak bych se... Tak já tě doplním. Podle mého názoru ta čtvrtá skupina, to jsou lidi, kteří chtějí být takzvaně cool nebo in, nebo jak se to dneska říká, a oni jsou v podstatě ovlivnění tou snahou o dosazování předem určených lidí. Při první volbě prezidenta byl to těma globálníma mocnostma a netajil se Sereš, že v tom má prsty, tak byl nominován anebo vybrán za loutku v čele českého státu kníže Schwarzenberg, ano, i když je kníže nesmí furt ještě podle zákona užívat. A najednou mu to nevyšlo. A tam vznikla ta nenávist kvůli Zemanovi, vůbec ne kvůli jeho názorům. Ale ti zaplacení, jasně, to jsem zapomněl. Přesně to. Tak, kvůli tomu, že byl vybrán a měl být ustaven právě Schwarzenberg. No a ve druhém volbě prezidenta přímé volbě prezidenta, to zase byl vybrán tím Sorosem a těmi globálními hráči, byl vybrán další člověk, který by byl poslušnou figurkou, a to byl Drahoš, a ti lidé, kteří ho volili, tak ty, kdyby tam měli proti kandidáta proti Zemanovi cvičenýho šimpanze, tak by ho volili taky jenom proto, aby tam nebyl Zeman. Ano. A všim si Karle, co měli společného jak pan Drahoš, tak pan Schwarzenberg? No, tuším, zednářská lože. Za prvé Aspen Institut, ale hlavně. No, tohle jsem chtěl pozornit na Hamáčka. Ano, ale hlavně... Podívej se. To je Aspen Institut taky. Ano. Sorosův Aspen Institut. Sorosův a Madeleine Albrightové Aspen Institut. No. Ale hlavně, bez ohledu na to jejich členství, protože Schwarzenberg ještě dokud byl při smyslech, tak byl i členem Bilderbergu. Bilderbergu, ano. Ale hlavně nedostatek komunikace a přirozené inteligence. Oba dva totiž blekotali nesmysle. Proti Zemanovi, rétoru, neměli šanci. No samozřejmě. To by byli velmi dobří, poslušní, velmi dobré poslušné loutky, ale na žádný pád by to nebyli lidi, kteří by vládli. Oni to ani neuměli. Ano, takže naštěstí to dopadlo pro nás a naše skupiny, tedy naše... Ano. Krevní skupiny, tak to. To napsal dobře, ale teďka mám velký otazník, kdo taky. Po Zemanovi. No. To teda opravdu. No, jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. V roce, tuším, 2009, tedy krizovém, za parazita Kalouska, kdy byl zatím asi největší dosavadní schodek rozpočtu, domnívám se, že to bylo asi 270 miliard, 295, děkuju. Tak pobral generální ředitel ČEZu, prakticky státního rozpočtu, 13. plat, cirka 700 milionů korun. Takové pijavice jsou i jinde. Státní lesy, dráhy, pošta, Česká televize a tak dále, to všichni známe. Domníváte se, že za této krize se opět umožní takovým zlodějům hrabat a nahrabat bez ohledu na stav země a situaci běžných občanů? Díky za odpověď, Jirka z Pardubic. Ano, částečně ano. Nemusí to být v těchto částkách, ale říkal jsem, proto varuju před tou spekulací, protože to jsou ty roušky za stovku,
za respirátory za tisícovku. Ale je to tady. A další zdravotnický materiál. Zeptám se tě ještě jinak. Jak se díváš? Ty jsi tam hovořil o tom, že by se nemělo kupovat, ale nechat to zkrachovat. Ano. A jak se díváš na to, že vláda rozhodla, že bude díky tomu té krizi koronavirové, že bude de facto dotovat i korporace? No to je to, s čím nesouhlasím. A hlavně ne korporace, které většina jich je zapsaná v daňových rájích. To, o tom jsem hovořil, prostě to je nehoráznost, to je zločin. To je přesně tak, to je opravdu zločin a já nechápu, proč. A na druhou stranu jsou tady spousta lidí, jak jsem si přečetl, kteří třeba samoživitelky, které přišli, byli zavřeny ty podniky, kde dělali a oni teďka nemají šanci dostat nějakou korunu a nemají z čeho být živí. O náplacení nájmu ani nepovídám. Tak není, to jsou paradoxy tohleto. Těm jsou, lidem by se mělo pomoci, nemyslíš? Jsou. A protože to je plošná záležitost do značné míry, ty nájmy, no. pro ty nájemníky, ano, aby teda platili po nějakou dobu pouze režijní část. Částku. No. Tak tady nám volal posluchač, ale nevydržel. Takže prosím vás ještě jednou, když zavoláte, tak vydržte, až host domluví. Vy tady je v rádiu zpoždění, takže poslouchejte telefon, já vás vždycky, až host domluví, tak vás vyzvu k hovoru. Je to tak už 6. rokem to takhle dělá. Je to tím, že ve vysílání je zpoždění. Zajímá vás, pánové, zestátnění je dle mého názoru opět podvod na lidi a možná i na některé podnikatele. Podobnost s církevními restitucemi. Prodejem Geomet se jmenoval, ano, Geometu, případně jiného státního podniku, se Babiš dostal do vyšší ligy než Bakala. Jaký na to máte názor, Václav z Plzně? Tak o tom Geometu jsme mluvili. No, já pokud jsem hovořil, tak o tom převzetí státem těchto krachujících společností, tak jsem dostatečně mluvil. Aby to zase nebylo vyplacení jenom něčeho někomu, kdo krachuje, za korunu. Prostě zkrachovat a za korunu to koupím. Nebylo by to první, co by se to dělalo. Ano, takže, aby se tady nestalo to, co se stalo dělo s bankama. Tam se třeba do České spolitelny se nejdřív na sanace nalilo 100 miliard, jo, když předtím se dávaly úvěry, velké úvěry kde komu, s tím, že se dopředu vědělo, že nebudou splaceny a no, pak se to zapakatel prodalo. Tak, aby se to nedělo s těmi firmami. Já přesně vím tady, proč jsem to napsal a proč jsem to řekl, nebo proč jsem to jako o tom hovořil. Proto za korunu a převzít prostě krachující firmu. Ale aby se zase nestalo, tady pan Václav píše, že to je podobnost s církevními restitucemi, já bych to nesrovnával s restitucemi, není, to je něco úplně jiného. Něco vraceli. Tady by se zestátňovalo tohleto. Dříve se tomu říkalo znárodňovalo, jenomže ono se to nemůže znárodňovat, proto taky se, a to jsme si všimli všichni starší, že se najednou změnily statuty, ještě za minulého režimu, statuty podniků. Nejdřív to byly národní podniky. Národní, ano. A pak se najednou z toho staly státní podniky. Ono to má právně nějaký skutečně nějakou právní odlišnost tohleto. Velkou. Tak jak jsou bankovky a státovky, že? Ano. Totiž národní podnik patří lidem, národu. Tak to bylo původně za socialismu myšleno. A protože už se tam předpokládalo, a to i v těch komunistických vládnoucích kruzích, že dojde k tomu rozkradení, protože to nebylo, že by to bylo nepřipravené dlouho dopředu, tak se museli
ty národní podniky patřící lidem národu změnit na státní podniky. A stát nejsou lidi, stát jsou byrokrati, úředníci, vláda. I když to tak není, ale takhle je to počítáno. No, takže nevidím tady podobnost s těma církevníma restitucema. Já taky ne, ale neobáváš se, teda obáváš, proto jsi říkal, že by se museli ty firmy nechat krachovat a koupit je za korunu, ale neobával by si se, že kdyby to ten stát zase nějakým způsobem takový nep na ruby, kdyby to dostal na nohy a aby to potom zase zapachatel prodal zpátky? Neprodal. To je to, čemu bych se bránil prostě už, prodávat to. Ne, že by nemohlo se to stát, protože skutečně to je nepotřebný, nebo tady dojde skutečně k řadě fúzí v následující době, k řadě krachu podniků. To prostě se, to je výsledek, zákonitý výsledek každé krize. Tak, máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Já vás tam slyším, můžete hovořit? Tak. Já teda nic neslyším. Já také ne. A tak to ještě zkusím takhle přepnout. Neslyším nic, takže mi to asi telefony nefungují, nevím. Tak jdeme na další dotaz s SMS-kama. Pište radši SMSky. Nezlobte se, pane Janko, ale je pravda sice, že tu denně zemře 300 lidí. Tak zkusím vzít ten telefon teď. Tak slyšíme se teď, dobrý večer. No já vás neslyším, nejde mi to, nefunguje mi to, počkejte chvilku. Ne. To je, že se nešlo... Už to jde, už to jde. Povídejte to od začátku. Takže mám od začátku? Ano, ano, my jsme vás neslyšeli. Dobře, tak ještě jednou. Dobrý večer vám, tři pánové. Chtěla jsem se zeptat pana Janka na to, co si nešlo si nevšimnout v poslední době, že náš národní podnik Budweiser Budvar změnil svůj název na Budějovický Budvar. Změnily se mu etikety na pivních lahvích, změnily se reklamy a vlastně změnil se i ředitel, že jo? A prostě člověk má nabyl takovej dojem, nebo my si myslíme, že prostě náš poslední národní podnik byl prodán. Mě by zajímalo, jaký má na to názor, pan Janko. No já na to nemohu mít názor, pokud bych nehrábnul do obchodního rejstříku. Haló, slyšíte? Slyšíte? Že pokud... Pan Janko odpovídá, ale je to slyšet jenom v rádiu. Aha. Dobře, tak já končím. A poslouchejte odpověď v rádiu, ano? Dobře, děkuju. Naschledanou. Že by to byla z mé strany jen spekulace, pokud se člověk nepodívá do obchodního rejstříku. Tam by měla být změna zanesená. Takže... Ty snahy o prodej Budvaru a zároveň ty soudy, které byly s Budweiserem americkým, jsou dostatečně známy. Zatím jsem vedl v patrnosti to, že snad zůstal jako v českém majetku ten Budvar. Já jsem taky zatím žiju v domnění, že Budvar je poslední velký a známý, je to známý pivovar, který je v českých rukách, a tohle to říkala paní, tak to teda nevím, to se opravdu chce podívat do toho rejstříku, ale říkám, já o tom nic nevím, takže vemu další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Můžete hovořit? No, dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho hosta. Děkuji. Já tak si myslím, že vlastně z těch... Můžete hovořit? No, dobrý čekaj, kapaje. Musíte hovořit do telefonu, vypnout si rádio. Já to musím vypnout. Je to neustále to opakuju. Když se poslouchá odpověď v rádiu, tak to je se zpožděním a ještě navíc to tam slyšíme, takže je to lepší, když budete posílat SMSky. Tak já přečtu další. Nezlobte se, pane Janko, ale je pravda, sice,
že tu denně zemře 300 lidí, ale pokud by vláda 5 minut po 12. neučinila ta logická nezbytná opatření, tak tu mohlo být o dalších 300 mrtvých denně navíc. Úplně přesně to vyjádřil včera Petr Hampel ve srovnání s Belgií, kdy naše vláda zachránila až 12 000 životů našich nejohroženějších. A to si můžeme o té vládě oprávněně myslet, co chceme. Zdraví Petr z Dětkasu. Ale ty jsi nehovořil... Já nespochybňuju toto, že to opatření skutečně šlápli na brzdu a že se podařilo utlumit prostě tu špičku té nemocnosti pod úroveň a hluboce pod úroveň možností českého zdravotnictví. Myslím, že to říkám dobře toto, že prostě byla možnost nedělat nic a v tom momentě by tady bylo třeba 30 tisíc okamžitě 30 tisíc nemocných a z toho 20 tisíc by třeba nebylo schopno to zdravotnictví zvládnout. Z toho by byli mrtví. Ano, souhlasí to. Já jenom říkám to, že vůči těm 330 denně zemřelými jsou 3 lidi, který, a ještě zpochybňuju to, jestli neměli třeba další nemoci, ale nespochybňuju to, že ta vláda učinila skutečně to, co mohla. A to na rozdíl od těch pravicových politiků. Tak další telefonát vemu. Dobrý večer. Tak pán to taky nevydržel. Takže já se zkusím tedy zavolat zpátky, protože jsem to asi vyklepnul. Tak jsem mu volal zpátky, pán to nebere. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Janko, co říkáte na to, že česká vláda slibovala ústy pana Babiše, že dá těm podnikům, které jsou nejvíc ohroženy nebo nejvíc, řekl bych, poškozeny koronavirem, až 1 000 000 000 korun a nakonec dali pouze dluh ze 40 na 300 miliard. Proč hovořil pan Babiš o tom, že dá do ekonomiky až 1 000 000 000 korun a teďka o tom přestali mlčet? Myslíte si, že těch 1 000 000 000 korun by pomohl české ekonomice, nebo by to ještě potopilo? Ptá se posluchač Jaroslav. Já těžko o tom hovořit, protože potřebujete znát čísla z jednotlivých rezortů. Potřebujete z Ministerstva práce a sociálních věcí. Potřebujete z Berňáku. Dělat analýzu těchto oblastí prostě. Takže já nemám nic proti tomu, jestli dají 300 miliard a ne 1 000 000 000. Naopak je to otázka šetrnosti. A můžu být lakomý a nemůžu být šetrný. Dobře. Tak teďka tady máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra, severní Čechy. Já si chci tak nějak zeptat otázkou nebo polemikou. V podstatě ve zprávách bylo, že si už jak poslanská sněmovna, tak kancelář prezidenta zvýšili náklady, takže rozpočet navýšili, teď vám ty čísla neřeknu, ale rozhodně ho navýšili docela dost podstatně. Jediný, komu to stáhli, je Senát, ale to, co stáhli, rozhodně je daleko méně, než to, co navýšili. Samozřejmě. Takže jako nevypadá to, že by chtěli nějak se uskromňovat nebo něco takového. A to s tím, že když už se tak jako před, já nevím, 7 lety povídalo, že chudobou je ohroženo asi 1,5 milionu Čechů z obyvatel České republiky, tak jak to může dál se vyvíjet, pokud pořád nejsou známky, že by se to zlepšovalo? Má otázka. A to byla konjunktura. Poslouchejte v rádiu, aby se tomu rozuměla, jo? Děkujem. Děkujem. Rád zdravím posluchače i vás. Naschledanou. Já s tím souhlasím. Prostě 100 tisícový platy, pak si je zvýší ještě o 10 tisíc, že? To jsou nehoráznosti, které by měly snímat tloust vozem. Ale o to, že si zvyšují rozpočty třeba i na Hradě, pokud jsem četl dobře, tak to bylo jenom o 20 milionů.
Ale já nevím důvod, proč by si to měli. Protože ten koronavirus přeci nějak nahradě nespůsobil ztrátu nebo navýšení, nechápu to. No, jakékoliv zvyšování platu politiku je nehoráznost. Konec. Tak a co říkáš na to, že SPD ústy Tomia Okamury dvakrát během koronaviru navrhli, aby si politici do roku 2021 zmrazili platy a všemi ostatními stranami ten návrh byl zamítnut. Tomio Okamura říkal, že pro tento návrh hlasovali jenom poslanci SPD a nikdo, a Jaroslav Foldyna jako nový člen klubu a nikdo jiný. Tak co si myslet o těch ostatních poslancích, Karle? Marné slovo scháním slušné. Jo, to je to... Marně scháním slušné slovo, ano, proto. Prostě to prostě politická hra všechno, toto. Takže ale... já sním o tom, kdo znáte jako Prahu a víte, jak je položen na poslanecká sněmovna, ta mezi Tomášskou a sněmovní, tak já s ním o tom prostě to házet do ty sněmovní dolů z toho sálu. Defenestrace číslo 4. Ano. Ono to totiž z jedné strany je přízemí a z druhé strany je to patro, víte, kdo to neznáte v Praze. No ale prosím tebe, řekni mi ještě jednu věc. Já teda nevím o tom, že snížili nějaké náklady na Senát, ale to si, já jsem to, abych se přiznal, tak já to nevěděl, tu informaci. Ani já to nevím. A musím to zjistit od pana Doubravy. Ale vysvětli mi, proč ten demoblok, když pořád... Takhle, já nejsem příznivec premiéra Babiše, ale tak, tvrdím... Ale kdo jiný? Ano, tvrdím, že tak je... Kdo jiný? Přesně kdo tak. Kdo se dostane tam, to je sebranka akorát. Demo sebranka. A zeptám se tě, za roka půl budou nové parlamentní volby. Myslíš si, zahraj si teďka na v Sibiru, myslíš si, že má TOP 09, ODS, STAN, Lidovci a i KSČM a ČSSD, že mají šanci se dostat do sněmovny? No. Pojď si trošičku zaspekulovat na závěr. No to víš, že kdybych si zalistoval, tak bych jim dal pod 2% všem těmhle těm, co si o nich hovořil, jo. Ale bohužel je to dosti stranické, čili málo stranné, nestranné, málo. Takže podle mýho gusta bych to vyházel všechno. Ale myslíš si, že se tam ještě dostane STAN, TOPka? A ČSSD. A ČSSD? ČSSD je jist. TOPka těžko, Lidovci těžko a ČSSD taky těžko, pokud to dál povede ta parta, která to vede, proto ten Jarda Foldyna z toho zmizel. A co říkáš na tézi, že ministr Nitra Hamáček, který je v nouzovém stavu hlavním šéfem republiky. Bohužel. Že tím získává pro ČSSD kladné body. Nezískává. Bylo to sdělený už jako průzkum nevím čeho, které VV, co jsou ty agentury prognostický. Získává bohužel pro sebe, ale nezískává body pro ČSSD. Tak to bylo sdělené, tohleto. Já jsem to slyšel. A přeji tomu tedy. Tady se vrací pan Václav k tomu restitucím, ale to by bylo nadlouho. Takže ještě jednou, jak si myslíš, takhle já se bohužel se domnívám, že ODS má stejně stabilní voličské kádry jako Lidovci.
Takže já počítám s tím, že se tam ODSka dostane. Jsou na 5%, no. Ale budou asi... A co říkáš na Piráty? Piráti za celou tu dobu od sněmovny, od sněmovních voleb, tak dokázali jedině poškozovat v Evropě Českou republiku, dávat na ně žaloby, žalovat a já nevím, co ještě. Pirát Hřib jako primátor, prosím tebe takhle, co říkáš na závěr na primátora Hřiba? Já jsem nedávno čet, že nás to bude stát 600 milionů korun to... Ta žaloba do Bruselu. Ne, to, ne. Jeho, to jeho protičínské tažení. Aha, tadle to. Jo, pouze jsem o tom slyšel, o těch penězích. Teď jsem to spojoval s něčím jiným, spojoval jsem to s tou žalobou do Bruselu na Českou republiku. Ale prosím tě, asi takhle obecně. Bohužel Piráti se ještě nestačili dostatečně odkopat. Doufám, že během těch půl druhého roku ještě se tak stane, ale na druhou stranu bohužel prostě jak jsme hovořili o těch čtyřech skupinách obyvatelstva, které volili Drahoše, ano, tak jedni z toho byli ti Piráti, kteří prostě vůbec nejsou schopni akceptovat řád a pořádek v tom státě. Oni jsou, jim vyhovuje absolutní liberalismus. Já bych to řekl, že až anarchie. Ano, až anarchie. A existuje jeden politologický graf, nikoli odleva doprava, ale ve čtverci, a jsou tam fašisti, komunisti, liberálové a anarchisti. Hmm. A tyto skupiny v čisté podobě nemají šanci dlouhodobě prosperovat, bych řekl, politicky. Tady je největší problém v tom, že Piráty volí především ta mládež, která už má vymitý mozky. Ano, bohužel. A na to oni spoléhají. Ano. A spoléhají na to, že tím pádem my budeme umírat a oni budou vládnout. Ano, ano. Takže máme 21. hodinu. Karle, díky, že jsi si na nás, na Svobodné rádio, udělal čas. A až zase budeme mít nějaké ekonomické téma, tak se ozvu, abychom si zase popovídali. Tak, přátelé, přeji všem pěkný zbytek večera, po případě dobrou noc. A jak to říká Čapek, to říká, sejdeme se... Ne, Boskovec Verichem. Sejdeme se v dalších časech. V časech, ano. Tak jo, Karle, měj se hezky a dobrou noc. Jo, přátelé, dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se taky s vámi ze studia Beta loučím. Zítra, pokud se všechno podaří, tak od 20. hodiny by tady měl po Skypeu být Tomio Okamura. A uvidíme, jestli mu to vyjde. On mi sliboval, že mu to určitě vyjde, tak uvidíme. No a to bude ode mě vše. My si pustíme teďka písničku od Jarka Nohavici Dežo a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to už úplně všechno a přeji dobrou noc.